přenikne malba i nejmladší kritik dňu. My nakrátko zdříme si věčnost, toť nezbytným obrodě čas, než tvůrce všech tvořených tvorů nás do tvorby povládá. Kdo dobrý byl, čím bude šťastný, smí na zlaté moze se vést a po plátně mílovém jezdit štěpcem z vlastních hvězd, nebeští svědci a svaté, budou mu za model. Starou bude kreslit a nezemlít od svých děl a pán je bude nám soudcem, jenž chválu i hanu smí dát a pracovat nebude nikdo pro slávu anebo plát, jen pro rozkoš tvorby. A každý hvězdu bude mít svou a vytvoří svět, jak jej vidí, to pro tvůrce světu, jak to. Dobrý večer ještě jednou. Já jsem chtěl vyjmout tady paní Kočové, že tohle dnesnou příležitost uspořádá se tohle výstavu. A jestli se asi všichni, že se pokusili tady vystavit dva soubory situací. Tohle si myslím, že ten prostor, který tady mohli se nám pokračovat tady na instalaci, nebo byla to svou školou, tak vlastně nám umožňuje tyhle ty soubory vystavit vlastně skoro v kompletní sestavě. A je to, myslím, jeden z málo prostorů, kde se dá zrealizovat, ponieważ takhle velkých a zajímavých a čistých světlých prostorů je málo v celé republice. Takže bych to chtěl podívat. Tak já se připojuju k děkování, chci poděkovat vůdce za Cyprilu a Vladimírovi, protože se účastnil v výstavu výstavy, takže mám taky pěkný obrazy. A tady se chci poděkovat se první vesce, paní Kočové, za to, že jedna z mála je vlastně tady byly tak první, že vlastně ta osoba je všechno, že je to vypracovaný asi prostor, který je nejlepší si pro to říct tady v republice. Ještě jsem říkal, že ještě tam mám asi takový ještě popu. A to je všechno. Děkuji. Protože tam potom uvidíte tu invenci, můžete se sem vracet, každé to dílo si vychutnat, přivést známé a proto to pro vás děláme. Vystoupit z těch řád takových mediálních masáží a podívat se opravdu na to, co vás zaujme. Nemusí vás zaujmout zrovna na to výstava, ale to spektrum těch mladých výtvarníků, který teda ty školy absolvují a to nadšení v sobě mají, tak to vám dává možnost teda se orientovat v krásné české výtvarné scéně. Tak až to bych chtěla teda